10. listopadu 2007 vyrazila do místního obchodu. Nikdo nečekal, že se stane jednou z obětí, které otřesou celým městem. Tretia vražda spôsobila v Kičeve ešte väčšiu paniku. Ľudia si uvedomili, že vrah si vyberá svoje obete podľa jasného vzorca, takže osamelé ženy vyššieho veku, ktoré boli ľahkým cieľom. Místní média brzy začala mluvit o kičevském monstru. Během analýzy detailů vražd si však nemohli nevšimnout jisté zvláštnosti. Některé informace, které se objevily v článcích místního novináře Vlada Taneskyho, byly až podezřele přesné. Forenzná analýza potvrdila, že vzorky patrili Vladovi, čo znamenalo priame spojenie medzi ním a jednou z obetí. Jak mohl novinář znát tak specifické detaily, které nebyly nikdy veřejně oznámeny, a jak mohl tak přesně popsat scény, které viděl pouze pachatel nebo vyšetřovatelé? Čo ho viedlo k tak brutálnym činom a mohol byť zodpovedný aj za ďalšie nevyriešené vraždy v regióne? Na tieto otázky už nikto nikdy nebude poznať odpoveď.